startovničáře. Závodníci, na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno týmy na dráze. Tým útočí. Šestá peřina. Takže to byla velká škoda, protože tento tým to měl velice, velice dobře rozvinuté. Nakonec je součas 35-28 a 12. místečko. Koukneme se s vámi na pravý proud, který taky měl sice velký prostřík, ale hodnota 19.